přece těch pár let, když se dětem ze dne na den změnil svět. Od maminky do mateřské školky zavítali všichni kluci holky. Kreslili jsme, zpívali a tančili, hráli jsme i na provázce řádili. Každý den jsme po obědě spali, to se změní, vždyť už nejsme malí. Školka už nám mává, něco sice končí, ale nemějte strach. Nová dobrodružství každý očekává, usedneme do lavice po prázdninách. Nebyl nikdo, kdo by to tu neměl rád, vzpomínky si uchováme na pořád. Kdo tam sedí, Honziku? Klauni. Oni mají červený nos. Co mají na hlavách? Čepky. A jaké to jsou čepky? Papírové. Barevné, ano. A takové čepice značí, že končí nějaké období. Ano. Jestli jste poslouchali krásnou písničku, tak byla o tom, jak jste přicházeli do mateřské školky. A teď máme tady předškoláky a ti se s námi rozloučí. Už příští rok s námi do školky chodit nebudou. Aneško, pojď ke mně, pojď tady ke mně. Pojď. Pojď, my si něco jenom ukážeme. Pojď. Tak, podívejte se. To je Aneška. Aneška je úplně nejmenší z naší mateřské školy a je taky nejmladší. A takové byly děti, tady tyhle za námi, když k nám přišli, že? A za 3 roky tam bude sedět Aneška, taky půjde do školy. Podívejte se, jak je Aneška krásná a jak jsou krásné ty děti za mnou. Vyrostly. Aneško, sedni si hezky. A pozor, co si odnesou určitě, je velmi důležité, protože když ukončíte základní školu, tak dostanete vysvědčení, tam máte známky, to si strčíte do skříně a hotovo. Když ukončíte střední školu, kde mám tu naši středoškolačku, tady, tak dostanete co? Maturitní vysvědčení. To taky založíte do skříně, to taky moc nebudete potřebovat, protože pak si uděláte vysokou školu a dostanete diplom. A ten diplom ukážete jednou, když půjdete do zaměstnání a tím to končí. Ale pozor, když odcházíte z mateřské školy, tak dostanete takový krásný obrázek. On má tady takový háček. Ten si doma pověsíte na zeď a až budete na vysoké škole, ještě pořád vám může viset doma na zdi. A tady na tom obrázku jsou fotečky, když jste byli ve školce, jak jste přišli, jak jste byli malí, vyrostli jste, ano. A každý předškolák, který odchází z naší školky, dostane takový krásný obrázek. Tak, já se teď zeptám. Řekni mi, Kubičku, co se ti nejvíc líbilo ve školce? Mně se nejvíc líbilo v té školce si hrát s autama. Hrát s autama. Co se líbilo? Nahlas, neslyšíme. Mně se nejvíc líbilo, jak jsem si hrála s Viktorkou. Tady se navazovaly první přátelství. Andulko, co ty? Všechno. Andulce všechno. To je adept na vysokou školu. Ano, výborně. Eliška? Mně se líbilo kamarádi. Líbili se kamarádi, ano, Beky. Beky se taky líbilo úplně všechno. Vidíte, toto je super. Eliško, co ty? Mně se líbilo všechno. Taky a... Mně se líbily obědy. Super. Možná příští náš pan kuchař. A tobě, Zorko? Mně se líbí přátelství.
přátelství, vidíte to? Takže to přátelství je velmi důležité a máme třeba takové, kteří se potkají ve školce, vytvoří spolu nádherné přátelství a pak na střední škole už se mají rádi víc a pak se zažívali legraci. Po prázdninách stavnou se znát školáci. Ve škole pak na začátku září potkáš jistě spoustu známých tváří. Školka už nám mává, něco sice končí, ale nemějte strach. Nová dobrodružství každý očekává, usedneme do lavice po prázdninách. Tak schválně, na co se těšíte, až půjdete do školy? Na matiku, že se něco naučím. Na kamarády, na úkoly, na školu v přírodě, na těla, že budu vědět, jak to funguje. Těším se na všechno. Na svačinu. Fakt? A co třeba ty? Těším se na přestávku. Přírodovědu. Na paní učitelku. Na pokusy. Naučím se počítat. Číst. Na výtvar. A na co se těšíš ty? Na kamarády. Na vlastivědu. Tak to bude velká jízda! Školka už nám mává. Něco sice končí, ale nemějte strach. Nová dobrodružství každý očekává. Tak a to je takový pomyslný čas, který jste strávili tady ve školce, ano? A protože ten čas už jde pryč a vyjdete do školy, takže my se s tou školkou rozloučíme, jak je to slyšet, jo? 3, 2, 1 a pouštíme. Ahoj, školko! Vidíte, jak ten čas letí? Podívejte se. A už je pryč a už vás čeká škola. Tak já doufám, ano, tak já doufám, že jste si to tady krásně užili a teď si všichni připijeme na zdraví. Máme tady limonádu. Do lavice po prázdninách.